Nazdar, nazdar, tady Kalend z Poodle Spend Time a dnes tady máme první díl v tomhletom roce, normálně už šestý, ale první díl v tomhletom novém roce 2013, Deadlightu. No, měl jsem dva týdny teď takový odklad pro časy, protože byly Vánoce, byly Silvestr byl, měli jsme velkou party jako Poodle Spend Time, která byla opravdu dobrá, možná jste viděli některé fotky, nebo třeba Interrande. A co na to říct, bylo to super, a teď už se musíme vrátit zpátky do starých kolejí a začít nějaký nový. Máme pro vás připravenou hromadu novinek a dokonce i já osobně budu rozšiřovat své zázemí, můžete se těšit třeba na Assassin's Creed Let's Play a tak podobně, akorát to teď chvilku zabere, jelikož jsem docela časově vytížen, ať už pracovně nebo školně. Nějak sucho v krku, ale budeme se těch zombíků. Hop. Že jaký schrnutí. On zmizel. Tam stále zombík byl. Jo, a nejspíš jste si všimli, že tentokrát je to bez obrazu. Proč asi je to bez obrazu? Sakra. Protože jsem opravdu dneska trošku ve skluzu a video mělo vyjít tak nějak minus jedna hodina zpátky, jakože před hodinou, co to teď natáčím, takže to není moc dobrý. Tak jsem se rozhodl, že dneska to nebudem hrotit a nebudeme mít ani kameru, co je na to. A hop. Shit, jaj. Kam jsem zaskočil, on si já srandu. Těší. Tak jak to asi nejspíš umřem, tak tady chcípněm. Já se zatím napiju. Je zvláštní, jak jsem si říkal. Pardon. Že jsem unavený z té všelijaký prostě vánoční nálady a silvestrovský nálady a tak, že jsem musel uklízet. Že jsem se musel věnovat prostě a dělat různé věci a tak. No ale když tak vezmu kolem a kolem, tak teď je to začíná být ještě horší. Ježiši. Wow, to bylo docela mindfuck, víte to? Shit. Sláva. Shit. Do prdele. Pardon za zase prostá slova, ale víte jak. Když byla zde celá banda zombíků, tak... Tak. To je na to, že jsem to nehrál dlouho, tak... Na to, že jsem tady fakt nehrál dlouho, tak si myslím, že jsem na to ovládání, což je docela dobrý. Ano, tak zase halušky. No. Žádný halušky, ne. Ježiš. Lydia. Jsem unavený nějaký. Hlavně dneska jsme jak magoři. Dělej. To je super, to se nevadí. Jsme tady právě umřeli. Hlavně se s mojí třídou dělali přetančení na maturitní ples. Je to taky šílený, taky pekelný. Je to docela sranda. A osobně mě to docela baví. Já ten Deadlight budu využívat jako můj malej osobní deníček. Kdy... Se tady vždycky budu vyspovídat, jak jsem se měl ve škole. Run it out!
Super. A jak se teď mám stát? Měřek. Dobře. Hop, tak jo, takže. It looks like a shootout. I better find the boy quick. Je třeba tady něco užitečné. Super, to mě fakt těší. Byly tam teda jako lepší auta na výběr, no. Mám si musel zjít prostě militární, nebo co to je. Shit. Prosekal to. Já jsem normálně přeskočil. Zvlášť jsem člík, nevadí. Ale... koukám, že někam dojel, docela do města. A vyštípal se. A to jsem myslel, že... ženský na mě řídit. Where did you just come from? Are you crazy, man? Your father is worried about you. I shouldn't have used the radio. I'm sure they heard us. Who? Who? We have to get out of here. Run! Jdeme volá. Let's get out of here before we're caught by the big bird! What the hell? We're alive, you idiots! Alive! Stařinku? Ano. Ano. Jasně. Jo. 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 Docela teplo. Jo. Jo. Zatím. Čágo. Tak. Já se vám omlouvám. Ale. To byl můj otec, zrovna když po mně jde helikoptéra. A... jenom mám jít. Zatopit, víte jak. Klasika. Když máte barák, tak musíte topit. I wanted to look for some food, but they surprised me because... Because you let your emotions take over and went to visit your mother, isn't that right? My mother? Ježiši Kriste. My mother is... No, no, how do you know? Shit, here they come again! Ježiš. Run! Run as fast as you can and don't look back! Tak jdem na ně, teda jdem, utíkáme. Woo! Jupidabu! Woo! Tohle se hraje jenom po utíkání, tak koukám. Oh, don't you go and die, girl. Oh, čekaj, tam jako vyskočí nebo co? Ach jo, zase tady budem... čekaj. Co tady? Aha, aha. Pojď, pojď, pojď. Bum. Tyvo. To je týpek, tyjo. Takej těžkej ten, on to uzvedne, pe, easy. Běž, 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 běžím, běžím. Zakupnu, ležím. Jdem, jdem. Plejtvají tolik nábojů jenom pro pár zombíků, tyho, kdyby radši vyběhli. Radši to, kdyby radši plejtvali náboj na ně, na mě. They spilled me with the light. Aha, ok. Tak to řeknu. Co ona nej?
No, tak lezu. Ha. Dobře. Tak podleďte. Kša, kša, kša. Kša, kša, kša. Kša. Tak co je? Počkej, hele, jo, vlastně, Ypsanem ho můžu přivejít. Bla, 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 ha, lékárka, která je zase prdu. Proč? Protože... To je si životy... No, protože životy jsou tady prostě na prd. Ah, oh, shit. Jump, jump, run, Randall, run! Tyhle, si děláš srandu, dáš. Tak každý má jako běhá, víš jak. Má jako skáčeme po střechách. Běžíme, běžíme. Oh, they almost got you, man! Tak skoč! Hej, skákej, skákej! Shit. Aha, tam jsem asi neměl. Asi jsem to neměl skákat dolů. Tak jsem se propadl. A teď jako co? Ok, já myslím, že se chytne, ale budíš jako. Tak zkusím na druhou stranu, nejspíš tam nemůžem. Dobře, už víme, že nemůžeme ani na jednu stranu. Dobře. Jinak, vlastně když tak vezmeme, tak za dva dny už jsou volby. No nevím, jaký máme. Všet toho, co bylo omylem. Asi jsem měl skočit na tu věc, jasně. Ještě ona je taková zvýrazněná, trochu klasika. Ale já jsem takový nevšímavý člověk. Jo, ještě tam je šipka. Vpravo. Ježiš. Zajímalo by mě lidi, koho půjdete volit? Jo, malý skok. Já vím, že asi několika z vás teda není ani 18, ale stejně jakoby člověk by na to mohl mít nějaký aspoň názor, když mu není 18, protože přece jen je to důležitý. A já osobně teda půjdu volit Karla Schwarzenberga. Myslím si, že to je slušný člověk. A jak si zbavím tohle jako? Aha. Myslím si, že to je slušný člověk. A že nemá potřebu krást. A nikdy ani neměl. Žádná špína opravdu ani není. Pak má možná menší problém s logopedií, ale to je podle mě jeho největší jakoby nedostatek. OK. To je fakt jako asi jediný, co se o něm myslím, že špatnýho nebo nešpatnýho, jakoby kvůli čemu by mohl být jako horší kandidát, ale když to srovnám s ostatníma, tak prostě není to ani pravice, ani levice, snaží se být střed prostě, jako to je, mě se líbí, mám hrát. Jasný, vůbec střílel úplně nade mě a prostě já jsem umřel. Takže, já jakožto Kalend z Poor Less Spend Time podporuji Schwarzenberga, protože prostě je to úplně řádný týpek. The Gentleman prostě vyzná se ve světě, je uznávaný ve světě. A všechno, takže to mě prostě má to, co by měl prostě prezident mít. Shit, shit, shit. Ty vole. Wow. Where are you, kid? Mhm.
Je, já zase mám sekirku. Super, to jsme pokročili, to jo. Udělali jsme udělali jsme zase krok vpřed, tedy vzad. Proč prostě nemůžeme? Proč prostě... Ah. A jako, proč nereaguješ na to? Tak jak jsem zjistil právě, že panáček, respektive Randall, nereaguje na pokyny. A nějaké pink. Chcípni! To se mi hodně líbí, jak on pak už úplně nemůže a radši pouchne už, teda už pouchnem tak lehce a to. Přece nejspíš je v nejspíše v tom světě už docela dlouho, to jak jakoby výdrž by mohl mít nějakou lepší. Aha, super. OK. If I only knew. Kde má to? Cípni. Aspoň lahni. Si děláš srandu, ne? Ha. Ježíš, já zapomínám. Proč po mně jdou to? Vždyť nejsem modifikovaný, nesnažím se do nich jít. Chci mě. Lehni. Hlavný zombík. Taky lehni. To si až srandu ne, vždyť jsem byl zatím. Jezusko, to je. Seriously guys. Tak to zase budeme opakovat půl roku. Hop. Nohou, teda sekerou to nevyštípe, ale nohou to vykopne. Fuck logic. Ej ty vole, jsem se schovat za tou knihovničkou, to bude nejlepší. Rychle fofrem. Prostě já jsem, on se nevyhne, protože to je prostě udělaný 2Dčko, já nesnáším 2Dčko. No. Jinak, teď brzo si budu pořizovat konečně to. Nahrávátko na Wii U. No, shit. A jako kam se mám schovat? Okej, okay, já zůstanu dole, nebo respektive vyběhnu a zaběhnu zpátky. Tady dole, tam u toho schodiště. No. Přemýšlím. A budu si pořizovat teda konečně. Na Wii U to nahrávátko od Avermedia. Takže doufám, že budu spokojený. Aha. A kam se mám schovat? Tak musím proběhnout, tak já to zkusím proběhnout, vím, že já...
Takže se těšte určitě na Wii U. Tak, jsi naser! Ej! Hej, fakt, čas, tahle hra nechází logiku. Tak, ještě jednou tady. Ale stejně, tady prostě... Ale, já to přešel! Ale prostě staráš má nějaký dítě. Ty vole, on se rozbil o krabit, no to... Krej imbecil se zastaví ve vzduchu o to. O krabice. OK. Po omylném pokusu, když jsem se dostal přes zombíky. Tak. Po omylném pokusu, když jsem se konečně dostal přes zombí. Se... zemřel. A začínám přemýšlet, že tuhle hru nedohraju. Jak to mám přežít? Tady asi nestříl, přímo tady v tom mezírce. Tam v té mezírce. Já se tam úplně zalezu a budu tam úplně ticho a budu tam úplně potichu. No ale s těma zombíkama, co mi rychle na zách, dá vás to nebude. Op. Tak. Op, no. Tak. Opravdu mě ta hra přestává bavit úplně. To kouzlo, který měl původně. Už ztratila. Tak kam se mám stoupnout, nebo co mám udělat? Tak. Takže skočit dolů. Nebo si stoupnu na zábradlí jako like boss. Tak. Běžíme. Běžíme, přeskočíme jednoho zombíka, druhýho. Třetího a... Skáču dolů. A mělo se přesně zase dostal. Shit. Tak. TP! Do! Lidi, fakt, proč jste taky kreténi a zabijte se, joši, jdeme. Radši se vraťte zpátky. Are you hurt? Why the hell did you run off? I'm fine, I know my way. They're trying to kill you, kid. Think about that for a second. Let me help you get home. What's the fastest way underground from here? There's a sewer portal on the other side of the park. Ne, už nechci tam. Už nechci dolů. Run, Forrest, run! Myslím si, že vizuální zpracování této hry je velice pěkné. Ale na druhou stranu hratelnost je taky docela ucházející, ale nedodělaná a v mnoha ohledech špatně zpracovaná. Sice jako pěkně pěkná, nebo jakoby některé prvky se mi líbí, ale prostě... Takže už ještě tam můžu interaktovat. Ale máme achievement ještě k tomu. Secret found. Osobně fakt... Where have you been? Help me! Shit. A oh. Super. What the hell's the matter with you? Why didn't you shoot? They almost killed me, dude.
A jako čím? Nemám prachy, teda prachy, nemám. Ježiši Kriste. A jak jsem měl se zastřelit, tak jsem sundal sekirou, no. You'll learn to behave yourself. I discovered where your friends are. They were taking them to the stadium just a while ago. To the stadium? In the beginning, it was the safest place in all of Seattle. Okay. Even more so than the Space Needle. A fortress of high cement walls protected by the military. But today, they've made it into one more horrific ring of hell. And what about my wife and daughter? What about them? I looked and listened hard. I couldn't find any trace of them. If they have been captured by these men also, your friends may know. I need to go now. I've lost too much time already. Be careful, Mr. Wayne. Those men are dangerous. A co když bys dal zpět nějakou zbraň? Tyš, pět hlavku. Pojďme. Tak, dneska jsme udělali jen takový kousek. A dál už to nebudeme rozpitvávat. Protože jsem fakt unavený. A měl se to vydat už tak přehodu hodinou. A musím jít zatopit. Takže to ještě dost práce. Příště se na vás udělám víc času. Budete moc vidět zase můj hezký fejsík. A já nevím. Mějte se krásně Mějte se krásně, skládejte básně a já fakt nevím, co dál říct. A těšte se určitě na další záběry z jiných her, teda konečně tento rok. Rok by měl být dost nových změn, jako třeba intro a splash screen a ještě bude splash screen song novej a ještě do toho všeho bude prostě nový série. Máte se na co těšit, myslím si, že to bude hustý. Budeme to nahazovat postupně tohle měsíc nejspíš. A to je si myslím, že všechno. A see ya guys.